Tak jo, dámy a pánové, máme tady Far Cry 3. Už 6. epizodu. A pokračujeme. Asi už se setkáme s dalším členem naší party, s Oliverem. Ježíš, co to je za paměťovky, vlastně to ani nevím. To je jedno. Tak, a tady nějaký lov, to dáme asi ke konci epizody. Já jsem dneska nějaký rozchrapaný, tak snad mě bude rozumět. Takže, kamže to jdeme? Semla, k Willisovi. Dobrý. Munici máme. Je další laptop, super. Nebo paměťovka. Já jsem si toho ani nevšiml, že tam ty paměťovky jsou, tyjo. Bych je možná mohl sbírat taky. I když těch sběratelských pičovin už bylo. Já ani nevím, který tak jsme tady docela rychle. I've got to get a vantage point before that exchange happens. Hej, takže to prostě po mně chce takhle, bych jel v nějakém autě. A jo. Pak doprava. Ty vole, ty tam bude lézt bůvol. Snad není možný. Já jsem ještě nezbíral ty dingy, co? Z dingu se taky dá něco ještě vyrobit, co nemám. Tak, pojďte, zmrdí. Počkej, sem nemám jet, nebo mám jet, nebo... Kam to ukazuje, ty vole? Aha. Where's Oliver? I better wait until I see him. Tady bude. Pořádně zazoomujeme. Ať všechny smrdy vidíme. Tyvo, tohle bude ostrý. Jo, to je tenhle ten blonďáček malej. Jestli pa jeho prdel už zažila středověk. A každopádně to se má dělat tady. Budeme sledovat a uvidíme. Pořídím snímek, uvidíme. Jestli to bude k něčemu dobrý. Asi ne. A dávaj mu pěkně na prdel. To by to sniperka musela stát za něco. Sudy, dělej. On to přebíjí, ty vole, teď to... Ty vole, on to neudrží. Takhle.
Nevěděl, si ze mě prdel. Oni ho zabijou. Kurva, to nám to začíná teda. Hlavně doufám, že to, jo. Začíná to tady. Tak to je v pohodě. I can't let them Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on! No, přebíjej, přebíjej. Jsou další kokotí tamhle. Se to klepe jako vole v průvodu, ty vole. Kde je ten kokot? Keep moving! Co všichni postřílení, běž. Jo, nejsou. Chápu. No ty vole. Sud. No, dělej do toho sudu. To už je všechno, ne? Poběžte, šulíni. Steal the boat! Ty vole, počkej. Počkej, nechci... Umíme se střídit něco. A ne odkud. Over here! Hey! Thanks for saving me. Hey, nice tats, man. Ollie, let's get out of here! A není čas na keci, jdeme střílet, ty vole. Jedem. Boat! Keep the boat straight! I'm trying! Faster! Getting away. Ale to je taková klasická honička na člunech, že jo? Naskeptovaná, ty vole, léči to rychle. Yo, truck on the bridge! Hlavně střílel do červených sudů. Klasika. Boat! Boats, tohle jsou cars snad, ne, ty vole, jako anglicky ještě umím. Coming up on the road! To říká nějak divně, ne, tyjo. Wherever, shoot them! Kurva. Musím udělat víc lékáren. Jak tak vypadá. Mám ty zelený lístky vůbec. Já se za ně minule nějak vysral, tyjo. A dáme nějaký efekty. Helikoptéra, jasně. A ještě tady začnu. Shit, dude, helicopter! Chopper! Are you fucking kidding me? On it! It's going down! No, další lékárnu ještě. Ty vole, to bude ostrý tohle. We did it. Dobrý, tyjo. Saved me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money. Ollie, you would have been sold right into slavery afterward, even if he'd paid. Shit. Man, this is some heavy shit, man. I don't know if I can deal with this. I know you, Ollie. No, nejdřív si srovnej kšilt, vole. Jak se s tím možná srovnáš? Someplace safe to hide you. Please
Daisy. No videa, máme další do party. I found all of them. Hey, girls. It's good to be So back. glad you're okay. Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. What kind of a place is this? Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out? I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven. Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you. I got something to show you too. Come on. Blondýna bude balit blonďáka. I'm building. Co pa Líza vymyslela? Thanks. Haven't really had time. We have to talk. We will, just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid... I miss you. Okay, and you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and... I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you. Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first I time. know, you're That's right. a good I've thing. been working really hard on that and I have a studio job waiting for you. I helped Steve. Oh, look, I don't want to talk about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own. Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can meet up later. I love you. Now go. Before I try and stop you again. Tak, Líze se nelíbí, že Oliver pomáhá, jo? Ty vole, to je nějaká divná taky. Tak, RPGčko, to víš. Zachrání každou situaci. Nějaký body dovednosti už taky, no to je 10 bodů dovednosti, ty, a to vůbec neutrácím. Je paser, hele. Vylepšíme si ty injekce. To se hodí. Smrt z výšky, hluboký nádech, se mohlo hodit taky. Co máme tady? Život, to je jasný. Tohle taky. Odpuzování ohně. Jo, ty injekce, to je jasný. Potřebuju. Co je tady ještě? To je něco spojím. Rychlejší přebíjení určitě. No ty zvířecí kůže. By se taky mohl hodit. A při skrčení rychlejší pohyb je úplně ideální. Tak. Ani jsem nad tím nemusel moc přemýšlet. Jason, I zeroed in on your friend Keith Ramsey. A hitman who works for Hoyt purchased him. He's usually at the bar in the shanty town. What's the guy's name? Buck. So his name is Buck, and he lacks the... Bukvička. Buck. To je dobrý. Vem tu rostlinu, tyjo, nebo to už mám zase plný inventář. To snad ne. Potřebuji určitě zelený listy, protože teď jsem vyplýtval hromadu těch lékáren. No každopádně, kam to půjdeme? Já bych ještě jednu hlavní misi dal určitě. Tady. Kde se skrývá Buck? Tadyhle. Dobrý. Tak se tam asi rovnou rychle přesuneme. A já bych pak zase určitě udělal tadyhle ty nějaký ty huntingy, protože nemáme ještě furt natuněnou úplně všechny ty inventáře a všechno, co tam vlastně má být. Já jsem na to teďka nekoukal, vím, že dingy určitě potřebuju lovit. Já co po nějaký zelený lístek, jo. Tady ho prodat nějaký šmajs. Dokoupit si munici. To se vždycky hodí. I'm a weapon stealer. Nobody... But they blew up my boat. A tady je zelený lístek aktivovaný nahoře někde. Já mám trochu strach, tyjo. Asi je vyrobím teda, jestli vůbec nějaký můžu. No, mám jenom 2.
Špatný, tyjo. Velký špatný. Já tady zkusím kousek dál. A tam něco bliká. Ať jsou to zelený, ty vole, ale to vypadá žlutě, tyjo. Ne, je to zelený, dobrý. Začnu aspoň nějaký život. Super. To mohlo stačit. Slotu zdraví už taky mám něco víc, takže vypadá to, že bych tu hru mohl i přežít. A jdeme za bakem, ale kudy? No ten vypadá fakt jak buzerant. Your buck. Well, it's not my birthday. She must be Christmas. I'm here for my friend, Keith. Sorry, doesn't ring a bell. You bought him from Hoyt. Ah, him. He said his name was... You're hysterical. All right, then. Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody. Look, I just want Keith. Jason. We're not all savages here. We're just businessmen, responsible capitalists. I've got something that you want, right? That's a product. You've got something that I want. And what the hell is that? Temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back. Find this for me. You score that, and you and I are even, Stephen. Keith goes with you. Bring me what has been lost. Zase ta kudla, co? I've seen this knife before. Knife? What do you mean knife? It's not just a fucking knife. It's art. More history in this than you and Keith four arches squeezed together. That's my fucking fee, right? Where is it? It's treasure hunter. He knew where it was. Advice he got the wanker's boat. Research he was doing on some Chinese treasure. And his crew. Do you know what else he got? The knife? No, not a fucking knife. It's location. Mm-hmm. You want Keith back? Get on the goddamn boat. Find out where the artifact's buried before someone else nicks it. On your bike. Fuck off. Zase ta kudla, tyvo, co není je tak zajímavýho, to by mě zajímalo. No, a jak se dostat ven? Ten buzerant tady uvěznil, nebo co? Jo, tady. Může dát fast travel sem. Noc úplně ideální, tyjo. Nalovení kudly někde pod dvorou, kterým směrem to je? Ty vole, to... Tady by se normálně hodil zase takový ten padák, nebo něco takového, ne? Bohužel. To je až v tom, no. Ve Far Cry 4 třeba. Ty vole, to tady fakt není žádné rogalo, nic. Že já jsem asi něco minul. Jako dá se to tady určitě zkrátit takhle, ale... Přijde mi to jako taková hodně divná cesta na to. Ale aspoň jsou tu zelený lístky, tyjo, tak šup. Další. Tady si vezmu ještě jeden minimálně. Jo, a ještě by to asi chtěl nějaký člun, ty vole. Bude tady něco? Bude, hele, tamhle. A když se přiblíží ten radar, tak to naštěstí ukazuje nějaký předměty na mapě.
No vida. Dokonce 2. Kdybych jeden zlikvidoval. A jedem. Tak. Nikdo mě neviděl? Bylo těsný. Where'd you go? You better show yourself! I'm sure gonna find you and kill you this time! Počkej. Máte ještě jeden vstup, my se všichni nahromadili tady u toho. Asi jsem se trošku prozradil. Dobrý, hele už jsem je lůznul. Tak a teď taková následní otázka, jsou tam ještě nebo ne? Tohle chtělo luk, ty vole, a ne tady RPGčko. 15 strategie. A dělej. No, aspoň pistoli s tlumičem jsem si mohl slítat, tak a snajperka je taky dobrá. No, tam ten stejně neví, co se děje. Oj. Už nějak možná akčně postřílet, ale dokud nejsem odhalený, tak je to lepší, že jo? To je rozbitý kompas, to je strašně užitečný. Do prdele. A nic. Jdeme do toho z ostra. Tady je další. Ty vole, to je těžký. Ten... To je tuhej, ty vole. Jsi až prdel. Přebíjej, Jasone. Dobrý. Těžký kulomet, že se vzal místo RPGčka. Ne. Zůstanu věrný RPGčku. All right, come on, I need that research. No se to jmenuje Nostalgie, ta loď, ty vole, taky teda. Ideální název lodi.
Until they find the knife with the data. How many pirates are on this boat? Oh my god! Hey! Skurvený alarm. No, aspoň bude větší zábava. Ty těch tady je. Chytejte. Jo, teď bude přebíjet. Vole, to si děláš. Tak, tyvo, tohle vidíme RPG. Dal to, nedal to, viděl. Vida. Já to říkám, zlatý RPGčko. I bet the location of that knife's on this computer. Here it is. That compass must be important. Maybe it'll lead to the knife. Ten kompas už něco pamatuje. Hurry up, you piece of crap! Hacking alert, ty vole. To je bomba, to bych si mohl říct, co? Ne, on se jenom potáhne, tyvo, to je... Tak, nějak ven se dostat hlavně. Gotta get out of here. It's not gonna hold. Tudy asi úplně ne. Jdu zase dolů. To dává strašný smysl. Jason. Ty vlastně tyhle ty květéčka skurven. V těch starých hrách bývalo hodně, jo. Tady teda moc až tak ne, ale... Je to nastaré, když to nečekáte, ne? Že ta hra má mít květéčko najednou. Tak co, už se dostanu ven? Ty vole, on rozbije loktem. Lodní okno, to si děláš kozy, ne? Tak, kde pa se vynoříme? Jo, to je ta buzna. Dobrý. Jason. Rise and shine. Come on. No, the woods are lovely, dark and deep, mate. But get the fuck up! Come on! There you go. You find my prize yet? It wasn't on the boat. Oh, Jason.
Keith is going to be very disappointed. He looked uncomfortable last I saw him. Why are you telling me this? Entertainment, my dear, entertainment. Did you happen to find a compass? Excellent, very good. Now, research says follow the compass. Thanks for your help. Anytime. Now, you can handle being on your own, some. Keith needs me. Right? Toodles. Takže teď se budeme hodit za nějakým skvělým kompasem, jo. No, já bych to viděl. Ne ten bug, jo. Ať to teda... Já se neskáču z jedné části mapy na druhou, ale... Já jsem tady, bug je tady. Já si myslím, že už bychom asi dneska mohli postoupit zase v těch vedlejšácích trošku, že jo, ať to tady vyzobeme. Takže bug je tady a já udělám něco strašně chytrý, já skočím na úplně z druhou stranu mapy a udělám třeba takhle ten hunting, který tady na mě čumí, ale blbě, že tady není žádná blížší cesta, no, že musím sem. A ono je tam rogalo, takže to je v pohodě. Tak co to bude tentokrát? Lov jelenů rotačákem, nebo... jsem zvědavý. Další bod zkušenosti, jo, já si označím to loviště, tyjo, abych tam vůbec nějak doplachtil. Jo, to je docela daleko. A něco nám to řeknu o tom Buckovi. Prostě je to kokot. Já za ten kašel se trošku omlouvám. Já ho tam vyřezávám, ale on tam občas možná mi to unikne. Jsem se jak nachcípal. Takže ideální start nového roku. Tady to je, tak počkej, nějak rozumně přistát. To bylo ještě, že nejsem KO. Ale žlutý se taky určitě budou hodit. Tak bylo se určitě lovit nějakou bestii. Tak, a jdeme na to. Je to rare vůbec nebo ne? Jo, je to rare, hele. Černý panter. Já vím, no, on by normálně vlastně růžový panter, ale černý to je nějaký vzácnější hold. Já jsem se ani nepodíval, čím to budu lovit, a teďka uvidím. To jsem fakt zvědavý. Každopádně zatáhnu RPGčko. A tady zase nějaká ta váza. Jo, tadyhle. Ta relikvie je za XPčka nebo za prachy? Lukem. To jich dlouho nebylo. Jak mi to ještě upozorňuje, že musím mít normální šípy a ne nějaký výbuš, nebo náhodou. Nic, vidím to na... Lov. Dáme použít. Tak, pantere, kde paseš? Ježíš, tady zase je. No ale já hledám černýho, že jo? Vypadá na nějakou jeskyni tady. Ten černý rozhodně není. Tam je ten nějaký hnusný černý. Počkej, to je zase byl nějaký rasistický, ne? Všichni víme, že se myslel to zvíře, že je prostě hnusný. Ty vole, to mi natrhne. Kurva.
Ten sráč. Pojď. Vole, ještě. Kolik jich chce? Kolik přežije těch šípů, ty vole? Kurva. Když je rozmrdaný úplně těma šípama. To není normální tohle. Ty vole, tak to bylo těsný. S Buckem si promlouvat nebudu. Medvědy ještě nemám. A tady potřebuji dingy, jasně. Dáme si ještě lov těch normálních zvířat asi teda. A nebo já to tady prostě projdu všechno, uvidíme. Tady je medvěd. Tohle bude dingo. A tady po cestě už nic na někoho těch blbostí. Tady ty lepky mě se úplně dělat nechce. A půjdeme lovit dingy. No, paměťovek mám hafo, k čemu mi jsou? Já se označím to loviště těch dingů. Tak nějak vím, kde jsou. Jo, tady myslím, že jsem na ně prvé taky narazil. Že mi napadli. Parchantí. Takže se dingové vyskytují zrovna v takovémhle kopcovitým terénu, tyjo. A nějak tu nejsou. Počkej, já si schválně dám tu injekci. Ona podle mě i způsobuje to, že se začnou víc spavnit tyhle ty zvířata, hele jo. Už to lovecký instinkt. Použít. Jo. Ježíš, to byly nějaký ptácí, ty vole. A jako dingo nikde. Tamhle, hele, to vypadá jako pes. A můžu vyrobit, super. Tygr. Takže ještě budu potřebovat tygry, medvědy a tygry, jo? Nádhera. Ale pro jistotu, kdyby ještě po mně někdo chtěl dinga, tak dáme jednoho dinga. Na ty přebytky pak vlastně můžu postřílet, že jo, až budu všechno upgradeovan. Tak, a jakýho tygra by to chtělo? Prasata nepotřebuje, no to je jedno. Tak, kde jsou tygří? Tyjo, tohle fakt... Skvělá část, je tady tygr. A tady je taky tygr. Tady je možná blíž. No jak říkám, tyhle ty lepky
To je taky nezábavný celkem. Za to jsou jaká XPčka. Já si to možná dám jen tak z prdele mimo kameru. Nebo možná tam občas nějaký hodím, ale asi úplně na 100% to dohraní mít nemusím, že jo to. Nechci mít prostě všechny ty upgradey těch zbraní, že jo. Když už to hraju, tak tahle hra na rozdíl od té dvojky je fakt zábavná, je to takový prostě pohodový hra, když si to člověk pustí na nějakou tu hoďku 2 denně. Tak, a Tiger bude někdo tady. Ještě ty zelený lístky, co? Sebrat. Lékárnu jsem zase hezky vyplejtoval. Tak. Kurva, počkej, to jsem trošku přehnal. A to je jedno, tak si to rovnou picnu. Rovnou se žlutej. Víte, kam to odjíždí ta mapa, tyva? Já chci stejně tohle. Love. Použít. Tak, a bude to nějaký Tiger, jsou s tím buvoli teda. Všude sami buvoli, tady mají být Tigří, ne? Počkej, není ta ikona nějaká blbá? Ne, je to Tiger. Jako bez prdele, je to samý buvol. A slibovaný Tiger jako kde? Ty ta hra ze mě dělá prdel, ne, ty vole? Na místě, kde mají být Tigří, tak to na nás spavne samý buvoly. Nebo tamhle aligátora, ne? 5 minutes later. Ty se měli na tu druhou lokaci, ne, ty vole, protože tohle je nějaký očividně fake, nebo se spletli s tou značkou na mapě. Tady nejsou prostě Tigří, vole, tady je akorát samej pojebanej půvol. Hele, já od Tigru, on tady rovnou je, co? Tyjo, tak pojď, zmrde. Já chcípni už. Bo těsnu, vydržíte 3 zásahy z luku. A kolik těch kůží potřebuju? Tam asi byly 3, ne? Takže by to šlo ještě jednou Tigra. Ale rovnou si vezmu ten červený list. Tak jsou tady buvoli i Tigři, no. To je opravdu... A ten si vyrobím, ten... Lov, smrtící lovec. Instinkt rovnou použiju zase. Potřebuji ještě jednoho Tigra, očividně. Tady to vypadá tak jako, že tady třeba nějaký Tigr útočil, ale... Hele, vidím Tigra. Dobrý. Takže tam picneme. Tak já si vyrobím ještě zase ty instinkty teda. Použijeme tohle. Pojď, kam běžíš, vole. Nažral se, seš mrtvej, hehe. No fakt vydrží míň, tyjo. Když použijete tohle, dobrý, tak co pa máme? Prvotřídní obal na rakety. Tak, tady už žádný upgrade není. Ještě jsem chtěl medvědy na něco, že jo? Batohy na kořist.
Ne, to jsou dingové taky, počkat, tak na co jsem použil ty dingy předtím? Zase se mnou nějak vyjebalo, ne, ty vole? Většinou to na štípy bude něco speciálního. Sumky na výbušniny, to budou ty medvědi teda. Batoh na koři spotřebuju dingy, dobrý. Mě mají jebe, ty vole. Takže já jdu zpátky, se podívám na ty dingy. Kde byly ty dingové? Tadyhle. Ještě tam ulovím jednoho dinga. A pak ještě ty medvědy. V prdeli tohle. Ale pak už bude úplně všechno, hele, kromě těch speciálních lovů. Jo. Já tam nějak vždycky to čekání rozstříhám, jo, takže se nezděje se to, že tam budou vždycky nějaký skipy, ale přijde mi úplně zbytečně čekat na to, než se nějaký zvíře spavne, že jo. Tak, dáme si tam jednoho žluťáka. Hele, tam jsou dingové úplně na stejném místě, tyjo, tak to má nějaký fakt ty lokace prostě předem daný. No je, to je jiná lokace, to je jedno. Jeden pes mrtvej. Dělej chcípně, vole. Tak, tenhle ten je nejčerstvější, ne? Tak máme jednoho dinga a už můžu vyrobit, ne? A víš, prvotřítní batoh a zvětšení ruksak bude chtít zase už speciálního. Takže teď ještě potřebuju medvědy. A medvědi nevědí, kde jsou. Jak vypadá medvěd? Tohle je medvěd, že jo? A není nějaký blíž ještě tady? Asi ne. Tam se nějak dostaneme, hele. To není až tak daleko. Já to tam zase skipnu, tu cestování k tomu medvědovi. Dáme si to takhle trošku prostříhan. Zase nějak netrápí, že budu furt cestovat, takže zase skip, až na místo lovu medvěda. Tak jo, našel jsem tady medvěda, tak já tam jenom hodím smrtícího lovce. Použít. Tam na mě chudák kouká už. A je mrtvej, dobrý. Tak, a teď už bych měl mít asi fakt úplně všechno, ne? Jo. Zvětšená, hele, to je ten tapír, toho jsem tam měl, super. A batohy na kořist bude medvěd zabiják, takže teď už budu dělat ten cestu lovce. A cesta lovce nás čeká další ještě někde, kde jsem ji viděl, tadyhle. Se podíváme, jestli to bude nějaký ten rare nebo ne. No, je to rare. Žralok lidožrout. A lukem. No do píči, ty vole. To si pamatuju, že je extrémně těžký tohle. Takže to možná bude dnešní poslední úkol, protože budu tak nasranej, že to pak už skipnu. A já jsem chtěl ještě obsazovat nějaký to území, co? Uvidíme, jak to vyjde. Luk máme. Odvahu moc ne, ale tak... Ty vole. Dáme si injektor. Dobrá, tak vypadá ten žralok lidožrout. Tady je miliarda žraloků.
Nebude to nějaký z těch, to je jasný. Ale... Který z nich, že jo? A ty já nebudu padat do ty vody. No, který z nich to je, tyjo? Tenhle. To bude tamhle tenhle, už vidím, to je takový hnusnej černej. Výroba... Já nemám zase jantarový list, jo. Tak to musím dát na první dobrou teďka. Jak zkresluje, ne, tyjo, ta voda. Kam plave ten buzerant, ty vole? No, to je v píči, ty vole, já jsem si vypěl ten lovecký instinkt. Ne, ten lovecký instinkt, ale tu... Vylez tam, vylez tam. Je to on. Dobrý. Jak už byl načatej. Vylez. Tak, lidovšeru tam máme. Jednou bych mohl něco si vyrobit. Až to naběhne. No šup, dělej, ty vole. Kde to je? O to nenaskočí, ty vole. Výroba, kde... To byl batoh. Nesmrtelný medvěd, to nebylo ono. Tadyhle. Super. Tak už zbývá poslední, tyjo. Ten medvěd to. Budeme mít úplně všechny. Já to rovnou hodím na mapu někam. A dáme si v obsazení. Jo, týdle věže a pak týdle věže. Jo, to odsaď, ono to jde na stejno asi, co? Jestli odsaď nebo odsaď. Máme co na prodej vůbec? Potřebuju žlutý listy. A označit si tu věž taky. Tak. To je ono. No, aby zase to jako nebylo zbytečně nudný, tak já to skipnu rovnou, než tam dorazím. Po cestě se asi těžko něco stane. Jenom budu hledat správnou cestu. Tak, tady už je ta slavná věž. Nebo věž, ona to ta vysílací věž, že já tomu říkám věž, že jsou to vysílači, ale vlastně obojí je správně, takže si řeknu věž nebo vysílač, tak je to vlastně úplně jedno.
Tak, to bude 10. ne už, tyjo. Jestli se nepletu, já už nevím ani, já to nepočítám. Já vám to vždycky napíšu, protože to vidím na tom videu, ne? Že to tam vždycky napíše, kterou věž jsme obsadili, jo. Takhle z hlavy to fakt nevím. Schválně, jo, jestli je to 10. Jo, je to 10. super. Kde máme nějaký tábory? Když už tady jsme, tak... Tenhle je hodně blízko, takže to je... Hubert Shore Power. Jasný, jdeme na Hubert Shore Power, ale... Jo. Já tady počkej, zase nějaká ta relikvie. Já jsem tady něco slyšel právě, jo. Dobrý. Oni zanesou jenom XPčka za ty relikvie. Je mi jasný, že do konce hry všechny upgradey mít nebudu, ale... To vůbec nevadí. To už zase bychom to trošku s těmi Ubisoft 100% achievementy přeháněli, že jo. Sice v téhle hře je to takový zábavný, ale všeho moc škodí. Tak tohle už je ten kemp, jo, tak moment. Máme chtít nějakou strategii, ale nemáme RPGčko, takže to hlavně neposrat. A mám snajperku. Další ještě tam, ještě jeden. Dokonce tam mají nějaký zvířátko. Počkej. Tam si mě někdo všimnul, ty vole. To není dobrý. Ono se to zvíře neuvolnilo, škoda. Teďka. A co trošku pobaví. To bylo jako všechno? Ty vole... Těžký zklamání. Tohle nebude úplně easy, koukám. Oni mě vidí, i když jsem schovaný v tom drávníku, ty vole. Vidíte to, jo? Kam běží ten buldán? Přebít to, ty vole. Zastavím tě, neboj. Radši to předbiju. Už je poslední, ne, ty vole. Jo. To byl poslední, paráda. A ty tábory jsou nějaký jednoduchý, ty vole. Jak člověk neudělá chybu, tak je to úplně easy. Tady je nějaký lov. A to není rareovej, tak to... Nebo nějaká chujovina úplná, ne? Určitě. Vezmeme paměťovku, doplníme munici a jdeme dál.
to be afraid of. Our work isn't done. Taking care of the items listed. Tak kam dál, tyjo? Na tuhle věž, co? Tady je ještě jeden tábor. Jo, tohle jenom na tomhle ostrově asi, tohle to už patří jinam, předpokládám. Tak se dostaneme na tuhle vysílací věž a to bude pro dnešek asi všechno. Plus asi ten tábor. Tak já to zase skipnu. Než tam doběhnu, dojedu. Tak, věž je na obzoru. To už je poslední vlastně na tomhle ostrově, to bude 11. věž. Takže zbývajících 7 věží je... Ty vole. Co tam oxidujou? Tady není žádný tábor. Kurva, to je taky nebezpečný. Určitě já musím sem nahoru, aha. Kudy dál, ty vole? Jako takhle, když už to děláte asi po 150, tak už to moc zábavné není to lezení po těch vysílačích. Ještě, že pak už od toho zase odstoupili. Jo, tadyhle to je. Ale tam je nějaká socha vzadu, třeba. Tam se musíme pak podívat. Je u nějakého tábořiště, koukám. Super. Takže se tam stejně podíváme. Já to vím, že to všechno obsadíme teďka už. Tak, vysílací věž aktivována. A je tím směrem nějaký to tábořiště, že jo? No jasně, ty vole, tak to obsadíme. Jo, proč mám 8 kalach? Já jsem si někde vzal kalach, místo... Jo, místo to tak to je jedno. Vlastně někde vyměním. No nic, já se jdu podívat na ten tábor, takže zase klasický skip tady bude, no. Tak, blížím se k tomu tábořišti dalšímu. Takže už tady nechám radši běžet, ať vidíte celý postup zase hezky. Uvidíme, jak tohle dopadne. Tam už se nás kouká ten Hojtův ostrov vlastně. A tam se dostaneme až... No, za chvíli už jo, hele, ono to... Musíme osvobodit všechny ty kámoši, myslím, a... Ne, ten jeden bude na tom Hojtovou ostrově, myslím asi, ty vole. Já už si to nepamatuju úplně. Tady toho jednoho ještě osvobodíme, to vím. Ty kráso, tady je to pěkně... Musí hodně opatrný. Mají tam i čokla. Ten tygr v kleci určitě se musí vypustit. Je to zábavnější. Blbec se snajperkou. Máme další blbec se snajperkou, že jo? Někde? Jo. Jo, vidím to tamhle na toho. Čím to tam tygr trošku zpestří, jak? Máme se krejt nějak rozumně. Ten čokl se zbláznil.
A ještě furt o mě neví, ne? Keep your eyes open. Ještě furt o mě neví, ne? Doufám. Get in. Come on. Find him. Don't let him get. Asi jo. Vypadá to divně. No, hází tam ty granáty, to je sice hezký, ale neví o mě, ne? Relativně. Ty pičo. Ale... Bum. Haha. Zbývá tam ten obrněný blb, co? Jo, alarmy jsou stlumený, super. Takže o mě fakt neví. Tak já je vypnu, ať mám jistotu, že to minimálně není s poplachem. Pojď ty vole. Teď by se hodil to RPGčko, který nemám, protože... Jsem si ho vlastně nevzal, tyjo. Jedině tohle, ty vole. Chytej, vole. Ještě by to tam Jason dohodil, ty vole. No, mrdat, vole. Já ti dám alarm, ty vole. Jak vydrží, ty vole. A je to. To bylo relativně čistý. Tak, vidlácí jsem přijeli. A tady je lov, nějaký ještě, taky není rareovej. No ale jako, já bych to viděl, že to asi už pro dnešek ukončíme, pokračování v tom příběhu a další ty blbosti si necháme na příště. Tak se zatím mějte a uvidíme se zase u další části, no.